že byla daleko za těmi nejlepšími nasazenými závodnicemi. 13 její náskok proti Jenny Glundové. A teď už ji vidíme v přímém přenosu na tom strmém kopci. Malinko ji tam u té modré branky podjeli Elise a jede opatrněji tenhle ten strmý kopec, ale zvládá to, jak to bude na mezičasu. Teď tam je mezičas a na něm ztráta 1,60. Pavla Klicnerová je tady možná spíš trošku více specialistkou na rychlostní disciplíny, jinak závodnice startující za bižutery Jablonec. Už je v cíli se ztrátou 1,02 na třetím místě průběžného pořadí. Když se podíváme na její výsledky v závodech obřího slalomu, tak naposledy startovala v obřím slalomu v Koutech na konci minulé sezóny, kde skončila pátá.